pěkné. Jste si tady užil tu rozlučku, jak se povedla podle vás? Užil, super, všichni přijeli. A nikdo nebyl pozdě, takže plný dům, skvělý soupeř, takže všichni, no většina těch, co jsem tady chtěl mít, tady byla, tak to bylo úžasné. Ale náplast, alespoň po tom návratu, který bohužel kvůli zranění nevyšel? No náplast určitě ne, to je něco úplně jináčího. To byla, když jsem hrál, tak to bylo vážná věc, tohle byla sranda a bylo to krásná tečka. A to udělali krásně, takže hlavně, když tam mluvil táta, když jsem ho moc neslyšel, ale já si to nějak poslechnu potom, ale já si myslím, že tak trošku vím, co říkal, takže to hlavně bylo skvělý, že tady mohl být s náma a že si to mohl užít a byl u mýho prvního zápasu, nebo mýho prvního tréninku a jsem rád, že mohl být u toho posledního. Vychutnával jsem si to, tady je spousta krásných okamžiků a určitě se budu vychutnávat ještě dál, takže když si vzpomenu na tátu, tak těch okamžiků je spoustu.